Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme na úplně nový formát. Doufám, že vás to bude bavit, protože se to bude týkat fashion. Já jsem nejdřív přemýšlela, co udělat. Vím, že oblečení a nákupy máte moc rádi u mě na kanále, mě to taky baví. Akorát se mi teda nechtělo moc utrácet, protože mám oblečení plnou skříň a v podstatě ani nevím, co všechno se mě tam ukrývá, protože pořád dokola nosím to samý. A proto mě napadlo, že by pro vás, ale zároveň i pro mě mohlo být tady to video jako taková inspirace, jak věci kombinovat, co nosit. A určitě víte, že já nemám typickou štíhlou postavu jako většina českých youtuberek nebo holčin prostě celkově. Jsem holka, krev a mlíko, tuka, špeky a prostě ano, jsem plus size a vím, že nejsem jediná, že takových holek je tady víc a že by třeba takovýhle video vás mohlo trošku inspirovat k tomu, co nosit. Samozřejmě na tady to video se můžete podívat všichni, i vy, co jste hubenější než XXXXL, protože si samozřejmě ty kousky můžete koupit ve svých velikostech. Já se oblíkám úplně normálně, já nemám úplně extravagantní vkus. Nerada jsem středem pozornosti, nosím takový sportovnější, pro mě přijatelný oblečení. Chápu naprosto 100 lidí, 100 chutí, někomu se to líbit bude, někomu ne, ale co prostě, je to můj styl, je to můj vkus. A rozhodla jsem se, že tady v tom videu zapojím dva takový hlavní prvky, který má každý ve skříně, si myslím, a to je obyčejný bílý tričko a obyčejný černý džíny. Tady ty dva kousky oblečení uvidíte úplně v každém outfitu. Já jsem se to potom snažila doplnit nějakou zajímavou kabelkou, baťuškem, doplňkama, jakož jsou korále, boty a tak, a aby z toho vzniklo 6 různých outfitů. Doufám, že vás tady to video bude bavit. Pokud ano a chtěli byste, abych čas od času takhle udělala, jak nějakou věc zkombinuju na pár způsobů, tak mi určitě dejte dolů do komentářů vědět, co byste takhle v obměně rádi zase viděli. Může to být jedna věc, třeba já nevím, džínová bunda, červený tričko nebo třeba zelený šaty. Pokud to budu mít doma v šatníku, tak to zkusím různě namíchat. No a teďka se mnou pojďte podívat na to, jestli se mě to povedlo zkombinovat a dejte mi vědět, který outfit je váš favorit. Tak jdeme na to! Tak jako první mám na sobě tady ten nádherný kabátek z FNF. Je v krásný takový camel barvě. Má moc příjemný materiál a moc se mi líbí, že je delší až pod zadek. A vypadá docela elegantně a s tím jsem teda moc spokojená. Dále mám na sobě tady ty krásné pantofle, které jsou z e-shopu Čas na boty. Moc se mi líbí, jsou takový hravý, trendy, měly je tam v různých barvách a mně se moc líbí tady ta nápaditá podrážka. K botám se určitě hodí tady tenhle ten náhrdelník, je takovej orientální a zlatá, černá, bílá. To je skvělá kombinace. Ten mám od své kamarádky a taky se mi moc líbí. No a jako poslední mám na sobě tady ten baťůžek. Ten je z kolekce Kylie a Kendall Jenner a mohli jsme ho najít v našem Deichmannu. Džínovina to je taky moje, mám moc ráda světle modrý různý kabátky a bundičky. A tady ten dlouhej, takovej potrhaný kabátek z takový velmi příjemný, docela stretchový džínoviny se mi moc líbí. A mám ho taky z nějakého čínského e-shopu, ten jsem doplnila tady o ty botičky Bullboxer, který mám ze Zalanda. Hodně se mně líbí, jsou to takový vyšší espadrilky, mají zajímavou podrážku a ta barva je suprová. No a kabelka, tak tu mám z AliExpressu a je to takováhle plátěná taštička, která je docela velká a vypadá fakt hezky. Má jak menší ucho, tak potom takhle crossbodyčkový popruh a s tou jsem teda taky moc spokojená. Já moc ráda nosím takový delší cípatý svetry a tady tenhle obyčejný takovejhle černý hadřík, který má ale moc příjemný materiál, je z Bomprixu
A moc se mě líbí, protože si ho můžete kolem takhle jako obmotat trochu, zachoulit se do toho, což je fajn. No a jak už vidíte na mém rameni, tak jsem to doplnila takovouhle krásnou, fakt nádhernou kabelkou, která je taky z AliExpressu, stála asi $10, ale vypadá docela luxusně. I když je to takovej víc noble styl na mě, tak se mě moc líbí a má hezkou barvu. Outfit jsem doplnila takovýhlema obyčejnýma Levi's botičkama. Simple, prostě černá, bílá, hodí se ke všemu. Kimono, to je něco, co já můžu. Navíc, když je tady v té nádherný boží modrý variantě. Kimono mám z obchodu Celbes, s kterým spolupracuju. To je tak nádherný, příjemný materiál. Ono spíš vypadá jako župánek, je to takovej satén, ale můžu vám říct, kdo mě sledujete na Instagramu, tak to jistě víte, že jsem ho nosila celý Maroko. Mám ho moc ráda. Je krásně dlouhý, příjemný. A myslím si, že to vypadá hezky, takže se to asi odvážím v létě vzít i tady do ulic. No a k tomu se mě výborně hodí takovýhle úplně obyčejný nazouvací espadrilky z H&M za pár šupů. No a kabelku jsem zvolila takovou hodně zajímavou, orientální, která je z příjemného korku. Mohli jste na to vidět video, pro mě jsou to úplně neobvyklý, krásný produkty. Kdo jste neviděl, určitě se mrkněte, mám ho tady na kanálu a kabelka je boží prostě, no. Co se budeme povídat? Outfit, který je asi můj úplně nejoblíbenější a se skládá tady z týhletý zelený army, bundičky, kabátku, mikiny. Hrozně ráda ho nosím. Je z nějakého čínského e-shopu, myslím si, že z Rosegalu, a je fakt parádní. Nosím ho neustále, hodně často, ale jsem s ním moc spokojená. Ano, ve videu Čas na boty jste mohli ještě vidět takovýhle tenisky, který jsou teď teda dost špinavý, protože bílé boty jsou hnedka zašpiněný, ale jsou pohodlný, hezky se v nich chodí, mají zajímavý tvar, jsou lehoučký, takže jsem s nima spokojená. A nesmí chybět baťůžek, já jsem hodně baťůžková a tady ten mám ze Tenerife a je to z obchodu Alehop. To je něco jako naše Nanunana, akorát zajímavější, mají tam takový pestrobarevný crazy věci, moc se mi to tam líbí. Mají ho ve Španělsku, v Portugalsku jsem koukala a jeho symbolem je taková velká kráva, pokud ho znáte nebo pokud ho uvidíte, až tam někdy pojedete, tak se tam určitě mrkněte, mají tam takový summer věci pro mladý, fakt hezký. A tenhle baťoch je zase z takový příjemný koženky a vypadá trendy a hezky. No jako poslední tady mám trošku něco letnějšího, protože jsem vám doposud ukazovala vlastně různé kabátky. A tak jsem si říkala, že by se vám taky mohl líbit tady ten outfit, protože nemám ráda, když to bílé tričko je hodně obcucle přes břicho a je průsvitné, takže mám moc ráda různé vestičky. Já vám ve videu ukazuju tady tuhletu, která vypadá fakt dost divně, ale je naprosto skvělá. Navíc jsem ji koupila za 50 korun, protože ji mám ze sekáče. Byl to takový nečekaný úlovek, takže to jsem moc ráda. Na sobě mám potom tady tyhle boty, mají takovou větší podrážku, jsou v hezký šedý barvy. A aby ten outfit nebyl jenom černo-bílo-šedej, tak jsem ho oživila tady tou maličkou, žlutou, takovou hořičnou kabelkou, která je moc hezká, je z příjemného takového měkkého materiálu a je z AliExpressu. Tak. A to už bude úplně všechno. Já doufám, že se vám tady ten koncept videa líbil. Je to zase něco novýho, je to takový oddechový. Já jsem si aspoň prohrabala šatník, aspoň jsem uviděla, kolik mám věcí, že nemusím furt nosit dokola to samý, i když prostě mám nějaký věci oblíbený, že i takovýhle obyčejný věci, jako je basic tričko a basic džíny, můžou vypadat zase trošičku zajímavě, po každý jinak v podstatě. Dejte mi prosím vědět, jestli tady v tom typu videí mám pokračovat a co byste, když tak, chtěli vidět příště. Mějte se moc hezky a já se s vámi budu těšit zase příště.
Ach jo. A já se s vámi budu těšit zase příště. Mějte se moc krásně. Ahoj!